Přemýšlejte, jak lze proniknout roky zkreslených dějin a nalézt prapůvodní pravdu. Najděte profesora Roberta Lengna. Vzhledem k vašim odborným znalostem byste nám mohl pomoci. To se mi ulevilo, že tu máme symbologa. Byl jsem požádán, abych se dostavil jako konzultant. Ale tohle jsem nikdy neviděl. Ten styl. Jeden neznámý iluminátský umělec vytvořil 4 sochy, každou zasvěcenou jednomu ze základních živlů. Zemi, vzduchu, ohni, vodě. Neexistuje žádný empirický důkaz. Mozek vidí to, co vidět chce. Vždyť tohle je babská povídačka. Mám pohmožděné rameno, stříleli na mě. Krvácím. Myslím, že vás stihli okrást, pane Lendu. Pravdou je, že na této teorii pracují už více než 20 let, ale byly to jen tvoje hypotézy. Revize jízdenek, zastávka, zkásová. Jdeme. Da Vinci. Tohle je největší zastírací manévr v dějinách lidstva. Tak zastírali svůj skutečný cíl. Je to možné? Není to nemožné. Lidé málo kdy vidí to, co mají přímo před očima. Jednoho z těch největších tajemství v historii lidstva. Tak se radši posaďte, než to s vámi sekne. Na té hrobce byly všechny možné oblé předměty až na jeden. Zjednodušený falus. Že mě to nenapadlo. Tady tohle na památku. Myslel jsem si, že tam určitě umřu.